Já jsem Maki a vítám to se od Shadow Boxu tady s Vendou. Čus. Tady není, ale to nevadí. Dneska tady máme Escape, nevím jak se jmenuje, bylo to celkem dlouhý, ale doporučila nám to Iris, takže si to jdem zahrát, už teďka se mi to nelíbí, protože jestli tohle je ženská, asi pravděpodobno je jo, tak něco vylejzá ty vogo z pusy a má divný zuby. Takže takový bych fakt nechtěla hrát a zapne se mi, aha, tak musím. Dobrý, v pohodě, už jsem se tam dostala. Dobře, my jsme tady nějaký... To vypadá, kdyby to bylo nějaký centrum pro světové hvězdy. Nebo něco takového. Nějaký obchůdek, jo. Tohle to mi přijde jak nějaký okýnko, kde se je výdejní místo, no nic tam dál. Počkej. Máme se dostat prej z budovy před tím, než ten nějaký ten Ice Spice nás chytí. Jo, tak to byla ta hlavní postava, která tam stála, jo. Protože takhle se to přesně jmenovalo, jako... Máš nevím to, jmenovala ta postava. Tady jdeme teda přes nějakou chodbu, která tam má položený extrémně dlouhý mobily, teda velký mobily, checkpoint. iPhony. iPhony. Máme tady dokonce i nanuky. Nanuky, jo. A počkej, tady je ona a má nanu. Tak to je nechutný. Proč má takovýhle afro? Já nevím, ale vypadá to fakt divně. Dost, ne jako dost často, ale občas na Instagramu a takhle v různých videích, tak se ukazuje takový kluk, on je jakoby černý v podstatě a má přesně takovýhle afro a hodně si s tím dělá srandu jako na veřejnosti a tak, což jako upřímně se nedivím, že tam najde úplně všechno v těch vlasech a ne, že ne, na jednu stranu bych ty vlasy asi jako nechtěla. To by nechtěl ale nikdo. Na jednu stranu je to cool, takový květák na hlavě. Květák? Tak, brokolici. Brokolice. Asi, no, spíš květák. Jo, květák je lepší. Máme tady asi ventilačku, bych řekla, musíme najít cestu. Tudy? Tudy? Tady se to celkem rozvojuje. Jo, skvělý. Mě by zajímalo spíš, kam se dostaneme. A obecně tady, tady máme dokonce zrovna tu postavu, která je asi tím inspirovaná. Nevím, asi. Jestli to je někdo známý, tak nevím, kdo to je. A vůbec mi to netrápí. Myslím si, že i když to nevím, tak mám fajn život. No, můžeš mi říct, proč furt umíráš? Já nevím, já jsem jenom šel, víš, a to mě zabilo, že jsem šel. Ty jsi jako neskákal. No, já ani... jako takový to, já když jednou prostě proberu nohy a prostě udělám pár kroků, tak hned umřu. Tady chodíme po nějakých, já nevím, profiterolkách nebo něco takového asi. Počkej, po čem? Profiterolky. To je co? To je pálený těsto. A v tom je většinou zmrzlina nebo vanilkový krém nebo tak a většinou se to bude třeba do čokolády nebo karamelou se to postříká ozdobí. No to je jedno. Já jsem si myslel, že to jsou jenom kopečky zmrzliny a to je všechno. Nebo to jsou kopečky zmrzliny. Druhá věc, co by mohla být takhle kulatá. Dobře, máme najít batny. Musíme najít batny. Očividně ta týpka jasně nějaká znává. Nevím. Proč je tady takový... Bez co? Tady mám button. Jo, tady jsou diamanty. Počkej, tam jsem si dát, jo, kliknout, dobře. I v těch druhých dveřích tam bude button, asi typu, že jo? Jo, ale podle mě se nesmíš dotknout těch věcí. Já nevím. A co když se chci dotknout těch věcí? Tak, já to ještě... nevím. I když jako trochu moje ruka to tam jakože takhle jako... To, jo. Že to tam ježiš, jako to bylo za zvuk. Ona jde, počkej, ona běží, běhá pomalu sice, ale i tak je jako rychlá, ježiš, to je divný. Má zařvala jak nějaký zombík. Jo, přesně co? Tak, jakože jo, chápeme se, jakože zařvala. Jak jsi to možná? Nevím. Hele, lidi, napište nám do komentářů, jestli víte, kdo je ten Ice Spice, nebo ta holka, kdo to je. Já si myslím, jo, že nám to na 200% popíše potom Iris, jo, ale... Nevím, já třeba jako neznám vůbec tu holku, vůbec nevím, o koho by měl jít. Vůbec nemám páru, má jinak dobrý afro, ale to je asi vše. Asi tak, no. Checkpoint. Musím jít po jasný, jsou nebezpečný, jasný. Jasný, tady totiž chybí tak trochu ty schody. To je fakt nebezpečný a není tady záběradlý, což je taky dost nebezpečný. A já, že kde chybí? Nich tam nechyběli. Dobře, tak budem brát, že to červený, jako kdyby tam ten schod chyběl, chápeš? Dobře. Dobrý, musíme jít teda tudy nahoru, něco zmáčknout a pak jít dál. No, aby se nám vysunul most, víš. Aha, dobře, klikám. A co je tady tohle je divný, vidíte to, to je, kdyby to byl nějaký satan. Dobrý, jdem dál. A jo. Nevím, co to je, ale strašně mě to zajímalo, tak jsem se na to musela jít podívat. Dobrý, jdem dál.
Doprčí jsme na tom znova. Dobrý, tak teďka se neohlídnu. No, trošku, byla tam trošku vidět, byla tam vzadu a jasný, jsme zase šli do ní, takže jsme v jejím lidském těle, teda Roboxovým těle. Všimla jsi, teďko jsme tam šli dobrovolně. To je pravda, on nás nikdo nevtáhnul, ona nás tam... Nevyslal. Jak nás mohla nahnat, když byla tady, jakože na té druhé straně, chápali Já se? Nevím. On jich je asi víc možná, já nevím, kloni to jsou. Co je to teďka v Robloxu, máme furt samý klony, všimli jste si toho? Jo, jinak všimni si tamhle to srdíčko, jak bouchá. A jo, to je cool. trošku vypadá jako tvaru kraba. Jak má nožičky dolů a nožičky nahoru. Kraba? No takový ten krabí tanec, jo, počkej, abych vám to ukázala, ale bohužel mě to nevidíte. Ale jak uděláte... A chodíte z jedné strany na druhou. No dobrý, tak jdem dál. Radši neukazovat, Maki, jo? Radši neukazovat. Pozdě. Makra. Já nevím, vždycky prošli napadnou takovýhle hovadiny, ale prostě to byla první věc, co mě napadla, když jsem tohle viděla. Já bohužel taky nevím, proč se napadly vždycky takovýhle hovadiny. Já nevím. Mám asi, já nevím. Radši nebudem nad tím přemýšlet, ještě vymyslím další hovadinu. Jako na jednu stranu Makina vždycky říká, že co já vždycky vybliju z držky, no tady bohužel je to takhle zase, že co Maki vyblije ze svého těla. No. No a co? Ale myslím si, že je to dost ponaučný, jo? A myslím si, že i dost realisticky to většinou předvedu, či ukážu nebo popíšu. No to teda nevím. Můžete mi říct, proč jdeme tady něco, co to je? Já nevím, to nějaký žíly, nebo já nevím. Si jo, nebo jsme uvnitř žíly třeba. A teďka tady máme labirint. Asi tudy, hele, asi za kuky půjdem. Prej tady. Jo, tady konec. Počkej, co tady furt? Já tady slyším, jak kdyby tady něco chodilo, něco. Je to možný, já nevím, já tam radši nepůjdu. A ne, jako slyším to jako v pozadí, kam mám jít, kam mám jít, kam mám jít. Jdu správně, já jdu asi špatně, já jsem se ztratila. No. Nik jsme šli za kuky, já nevím, kam jsi a šla. A teď já tam kuky neviděla. A tak jsi měla jít za mnou. A ty jsi se ale z něčeho nic potočil, tak jdem sám třeba. A už to vidím. Dobrý, našli jsme to. No konečně. Ale. No co? Jinak typuju, že nahoře, bogo, nahoře asi vidíme to, kde se nacházíme, jsme teprve v polovině. No já neumím skákat moc. Já vždycky nemám ráda, jak se ta tvoje jakoby obecně, ta postava jako zasekne, nebo no asi jo, zasekne. Takový to, než vyskočí, tak se zasekne, teďka ne, je zajímavý, předtím to dělala. Takže vždycky jako nedoskočím tak daleko, jak bych asi pravděpodobně chtěla. Rozumím, no. Jo, tady ta typka chodí, už chápu, proč jsem tam Ježišmarja, zase zombík. Ten zvuk toho chození, jako vypadá divně ta typka. A co tam běží rychle. Chudák přemek, jenom on. Ne. Dobrý, máme checkpoint. Ona ale přemka zabila, mě přišlo. Mně spíš přišlo, že on se namočil do té lávy. WTF, já jsem se té lávy teďko ani nedotknul a umřel jsem. Já jsem normálně jenom šel rovně a prostě zabilo mě to. No vidíš, tak skákej ještě jednou, uuuuj. No už po třetí, zase se mi to stalo. To je to fakt nevadí. Úžasný. To nevadí, to doskáčeš, ven, to tady jdeme teda už po lávových kamenech. Dobrý. Kam se to dostane? Nebo obecně? Sakra, kvůli to zase jdeme, co vždycky vymyslejí za ty cesty, jakože kudy vás to jako vede, všude sama láva, stoky, smradlavý, aspoň, že to necítíme v reálu. Prostě něco takovýhleho, že jo. Teďka tady máme duhovej most a checkpoint. Duhový most? Jako fakt na féra, duhovej most. Proč tady sakra je duhovej most? To jsou vždycky jako otázky, proč? Přesně teďka si to říkám. Duhový most. Už jsem na duhovém mostě taky. Duhový most, tady něco klikne. Mám ganu. Oh. A Maki zývá. Můžeš střílet. A jo, cool. Tady zmačkám, dobře, tak mačkám tlačítko, dám si to do... A jdem proti. Budeme... Proč jsme sakra v nějakým... Dobrý, můžeš jenom držet. Jo, tak to je paráda. Musíš se nechat, že tak tohleto je něco jiného, když jenom držíte, ani vlastně nemusíte, jak to říct, přebíjet? Což je taky v podstatě. Proč? To je hodně dobrá zbraň. Už se rozpadla. Rozpadla se jak Lego. Kolik má u tebe hápek? Už nula, už se rozpadla. Aha.
Mám furt ještě 2000, co je? A držíš to celou dobu? Jo. Divný, a trefuješ se do ní? Jo, do nohy. Joha, tak to bude tím, já střílela do hrudníku. Tak já budu střílet do hlavy, tak počkej. Do hlavy. Co ti ta milá paní udělala? Nic. Že jich střílíš do hlavy, nikdy v životě nikoho nestřílejte. Chtěla mě zabít. Chtěla tě zabít, tak počkat. My tady máme, jak to říct, takový to místo. Ne, vypadá tak. Ne, takový to místo, kde je helikoptéra. No, helipod. Jo, přesně to. Prostě přistávací dráha. Já bych řekla přistávací dráha pro helikoptéru, jo? ready. My jsme na konci. Proč mám ready? Nevím. Mohli jste to udělat i v nějakém asi určitým... Ne, mohli jste tady jenom dávat robuxy. Sakry, kdyby jsem dával dobrovolně tyhle takových robuxů, když je to úplný nic. No, jako jo, no. 201 tisíc, vážně? Prostě... No to je další otázka. Proč? Dobře. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.